Od vzniku ministerstva kouzel v Británii se na postu ministra či ministrině vystřídalo mnoho kouzelníků a čarodějek. Někteří svou funkci plnili svědomitě, na jiné se rozhodně nevzpomíná v dobrém. Na některé se zase kvůli jejich nevýraznosti úplně zapomíná. Nikdo z fanoušků světa čar a kouzel ale nemůže zapomenout na ministra, jehož funkční období jsme mohli sledovat ve většině dílů Harryho Pottera, tedy na Corneliuse Popletala. Dnešní video vzniklo na základě nápadu a přání uživatele Carnifex Legion, tedy doufám, že to čtu správně. Tento kanál podpořil členstvím, shodou okolností právě s názvem Ministr Kouzel, za což mu ještě jednou děkuji a doufám, že nejenom on si video užije. Rovněž děkuji všem členům za finanční podporu, jejich jmenný seznam uvidíte na konci videa. Také děkuji všem, co podpořili kanál pomocí Super Díky, což je nová funkce YouTube. Teď už se pojďme pustit do videa. O dětství a mládí Corneliuse Oswalda Popletala nevíme téměř nic. Narodil se pravděpodobně před rokem 1964 do kouzelnické nebo smíšené rodiny. Pochopitelně se ve svých 11 letech dostal na školu čar a kouzel v Bradavicích, kterou úspěšně vystudoval. Paradoxně ale nevíme, ve které koleji studium absolvoval. Kdybych si měl tipnout, možná by to mohl být i z Myozel, ale tak soudím jen díky jeho oblibě v zelené puřince. Podle jeho povahy by to také mohl být třeba Mrzimor, ale to asi nechám na vás a tipnout si můžete v komentářích. Trochu lepší informace máme o jeho začátcích na ministerstvu. Na něm začal pracovat v roce 1981, kdy nastoupil na odbor kouzelnických nehod a katastrof. Zřejmě se mu v práci velmi dařilo, jelikož to brzy dotáhl na náměstka ministryně kouzel a šéfoval již zmíněnému odboru. Právě díky tomu měl to štěstí, no spíše smůlu, vidět následky nepěkného incidentu, který nastal těsně po pádu pána zla. Ten sice uspěl s vraždami Lily a Jamese Potterových, jejich syn Harry ale přežil vražednou kletbu a zbavil Lorda Voldemorta na nějaký čas veškeré síly. Ne všichni jeho stoupenci se ale vzdali a to samé si Popletal a vlastně celé ministerstvo myslelo i o Siriusi Blackovi. Cornelius totiž dorazil na místo, kde měl Black zavraždit svého přítele Petra Pettigrewa a několik mudlů. Sám bývalý ministr událost líčí jako jednu z nejotřesnějších věcí, jakou kdy v životě viděl. Kráter uprostřed ulice, ječící mudlové, všude mrtvá těla a ještě prst, který měl být jediný, co z Pettigrewa zbylo. Nebylo tak divu, že svědčil proti Blackovi, který bez řádné obhajoby skončil v Azkabanu. My samozřejmě víme, jak tato událost ve skutečnosti proběhla, to ale není předmětem dnešního videa. V roku 1990 mělo dojít k další výměně na nejvyšším ministerském postu. Millicent Begnoldová odcházela na odpočinek a bylo třeba ji někým nahradit. První volbou pro starostolec i celé ministerstvo byl Albus Brumbál. Nebylo to poprvé, co mu tato funkce byla nabízena, ovšem ředitel Bradavic o ní neměl zájem, a tak musel starostolec a vlastně celé ministerstvo hledat nového lídra jinde. Dlouhou dobu se také předpokládalo, že by o funkci ministra mohl usilovat Barty Skrk, který měl jako šéf odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů velkou autoritu. Ze své pozice vystupoval velmi krutě ke všem smrtijedům. Dovolili jejich zabíjení a byl to právě on, kdo bez soudu poslal do Azkabanu i Siriuse. Jeho přístup však většina veřejnosti kvitovala a nabít Skrka juniora, dost možná by to byl on, kdo by funkci ministra získal. Po pádu pána zla se ale přišlo na to, že jeho syn se měl podílet na mučení manželů Longbottomových, při kterém přišli o rozum. Tomu velice pošlapalo pověst a tak klesly i jeho vliv a autorita mezi ostatními pracovníky i širokou veřejností. Místo ministra tak zbylo dalšímu vysokopostavenému úředníkovi, Corneliusi Popletalovi. Nový ministr kouzel měl ze své funkce pochopitelně radost, ovšem velmi silně vnímal, jak moc velkou podporu měl při volbě Brumbál. Popletal navíc neoplýval sebejistotou a tak zpočátku často žádal právě ředitele školy o rady, jak si ve funkci počínat. Později se ale Brumbálem cítil více a více ohrožen, k tomu se ale ještě dostaneme o něco později. Aby si Popletal posílil své místo, zaměřil se i na Bartyho Skrka, kterého raději přeřadil na odbor mezinárodní kouzelnické spolupráce, kde už neměl zdaleka takový vliv jako v minulé funkci. Jako nový ministr kouzel pak měl povinnost setkat se i s britským ministerským předsedou, kterého příchod kouzelníka pochopitelně zaskočil. Podle slov Popletala se ho div nepokusil vyhodit z okna, jelikož ho považoval za pokus o sabotáž jeho kariéry ze strany opozice. Popletal ministrovi oznámil, že už se nejspíše nikdy neuvidí, to ale nebyla úplně pravda. I z jeho dalšího chování je cítit, že se Cornelius ve své funkci necítil příliš jistě. Aby trochu upevnil své postavení, rozhodl se sám sobě udělit Merlinu v řád první třídy, což vyvolalo velkou kontroverzi. Tuto cenu v minulosti dostávali kouzelníci za hrdinské činy. Ničeho takového ale Popletal ani zdaleka nedosáhl. Jinak si ale Popletal ve své funkci nevedl úplně špatně.
Dosti mu napomáhalo, že bylo období klidu a míru, a tak jen málo co mohlo vyvolat velkou nespokojenost kouzelné veřejnosti. První vážnější potíže se objevily v roce 1993, kdy došlo k útokům na studenty v Bradavicích a pověst o tajemné komnatě se zdála znovu být realitou. V tu dobu dokonce navštívil Bradavice, konkrétně Hagridovu chýši, kde se s ním bez jeho vědomí setkali i Harry s Ronem, kteří byli ukryti pod neviditelným pláštěm. Všimli si tak, že ministr je malý tělnatý muž s šedými vlasy s dosti nejistým výrazem. Na sobě měl oblek a zelenou bořinku, kterou pak nosili většinu zbývající kariéry. Díky nátlaku veřejnosti, školní rady i rodičů musel Hagrida poslat do Azkabanu, jelikož byl označen za viníka předchozího otevření komnaty. Velkou roli sehrál i Lucius Malfoy, který měl velký vliv nejen na školní radu, ale i na ministra samotného. Popletal zrovna v tomhle případě však neúplně souhlasil s tím, co dělal. Snažil se zabránit odvolání Brumbála a Hagridovi slíbil, že bude okamžitě propuštěn, pokud se vše vysvětlí, což se skutečně stalo a ten se tak mohl vrátit velmi brzy zpět do Bradavic. Jen co se uklidnila situace okolo tajemné komnaty, nastal pro ministerstvo další obrovský malér. Jen několik dní po inspekci ministra ve vězení Azkabanu z něj totiž uprchl vězeň Sirius Black. Tím byl Popletal velmi znepokojen, nejen díky výše zmíněnému incidentu s Pettigrewem, ale také díky tomu, že Black jako v podstatě jediný z vězňů vypadal při inspekci normálně a vliv mozkomorů na něm nebyl ani zdaleka tak znát, jako na jiných odsouzených. I proto informoval mudlovského ministerského předsedu, aby do médií poslal Blackovu fotografii a označil ho za nebezpečného zločince. Ministerstvo věřilo, že Black uprchl, aby našel a zabil Harryho Pottera, a tak samotný ministr byl velmi znepokojen, když se dozvěděl o Harryho útěku z domu číslo 4 na Zubí ulici. Osobně si na něj počkal u děravého kotle. Veškeré předchozí situace přešel, jako by se nic nestalo, a ujistil ho, že teta Marge je v pořádku a on, že by se měl ubytovat v děravém kotli. To Harry mu pochopitelně vyhovovalo a prošel zde velmi příjemnou dobu, když mohl procházet příčnou ulici a věnovat se svým nedokončeným úkolům. Navíc těsně před začátkem školního roku dorazili k děravému kotli i Weasleyovi a Hermiona, takže mohli odcestovat do Bradavic společně. Harryho jen mrzelo, že ani ministr mu nepodepsal povolení k navštěvování prasinek. To samozřejmě souviselo s Blackovým útěkem. Popletal však o tomto nebezpečí Harryho neinformoval. Ten se to tak dozvěděl z rozhovoru manželů Weasleyových. Popletalovi obavy z Blackova útoku na Harryho se promítly i do zabezpečení Bradavic. Nejenže Harry poprvé v životě narazil na mozkomora ve spěšném vlaku do Bradavic, tyto ohavné tvory byl on, ostatní studenti i Albus Brumbál nuceni snášet v Bradavicích. Ministr rovněž posílal inspekce mozkomorů i do nedalekých prasinek, kde shodou okolností Harry vyslechl, že Black měl být strážcem tajemství jeho rodičů. Stalo se to, když byl schovaný pod stolem u tří košťat, kde vyslechl rozhovor ministra, učitelů a madame Rosemerty. Popletal pak Bradavici navštívil v červnu, kdy přijel nejen na inspekci kvůli Blackovi, který mezi tím do Bradavic několikrát prokazatelně pronikl, ale také kvůli likvidaci hypogryfa Klofana. Netušil však, že tento den bude mít Siriuse téměř v hrsti. Po událostech v Roptících jíši, po přeměně Lupina ve vlkodlaka a útoku mozkomoru u jezera se najednou Harry probudil na ošetřovně v přítomnosti profesora Snape'a a právě ministra Popletala. Ministr právě velebil Snape za záchranu všech, zachycení Blacka a sliboval mu Merlinu v řád druhé, ne-li první třídy. Snape už se viděl, jak dává rozhovor do denního věžce a jak Sirius se odvádí mozkomorové. Ovšem chválil dne před večerem, stejně jako Popletal. Díky obraceči času k ničemu z toho nedošlo. Black i Klofan byli pryč a tak Popletalovi nezbylo nic jiného, než stáhnout mozkomory z pozemků a vyžrat si nelibost veřejnosti. Nemohl se však nechat příliš rozhodit, protože v létě měl před sebou mnoho práce. V Británii se totiž měly odehrávat dvě velké mezinárodní akce. Mistrovství světa ve Fanfarpálu a turnaj tří kouzelnických škol. S obojím bylo spojeno mnoho náročných příprav. Bylo nutné připravit místo ke zbudování stadionu tak, aby ho neobjevili mudlové. Navíc na tak velkou sportovní akci mělo přijet až 100 000 kouzelníků z celého světa, kteří někam musí přiletět, či se přemístit a taky někde zůstat. K tomu bylo připraveno několik kempů. Na turnaj tří kouzelníků zase bylo třeba dopravit několik fantastických zvířat do Británie. Jmenovitě několik druhů draků z různých částí světa nebo sfingu z Egypta. O obojím byl informován i mudlovský ministerský předseda, kterého další nečekaná Popletalova návštěva úplně nepotěšila. Nakonec ale přípravy byly úspěšné a ministr kouzel se tak mohl přímo zúčastnit první z akcí, tedy fanfarpálového finále. Tam se s ním v nejvyšší loži setkal i Harry. Britský ministr měl trochu problémy s tím bulharským, kterému se pokusil Harryho představit, přestože se zdálo, že nerozumí anglicky zhola nic. Proto Popletala nepotěšilo, když po konci zápasu zjistil, že svou neznalost jeho bulharský ministr jen předstíral. Přátelsky se v loži pozdravil i s rodinou Malfoyových, vždyť o vztahu ministra a Luciuse už jsme zlehka mluvili. Na této akci byl jako host, jelikož věnoval ministerstvu nějaké to zlato. Popletal měl na mistrovství světa ještě jednu milou povinnost, a to pogratulovat oběma mužstvům k úspěchu v turnaji.
to, co se dělo v noci po finále, ale ministrovi rozhodně na náladě nepřidalo. Z útoku smrti jedů v kempu a vypuštění znamení zla byla pochopitelně velká aféra, o kterou ministerstvo před další velkou akcí logicky vůbec nestálo. Naštěstí pro něj se ale do fungování turné nemusel Popletal tolik angažovat, vždy ho měli zajistit dva šéfové jeho odboru, Ludo Pitloun a Barty Skrk. A tak když se situace ohledně smrti jedů uklidnila, nezdálo se, že by mohlo nastat něco dalšího. Znepokojení však přišlo v době, kdy Barty Skrk najednou přestal chodit do práce. Neúčastnil se povinností ohledně turnaje a místo sebe pomocí dopisů vysílal svého náměstka Persiho. Že je situace vážná, se ukázalo v momentě, kdy na Skrka narazil Harry na okraji zapovězeného lesa. Zdálo se, jako by byl mimo. Místy však zoufale hledal ředitele školy, a tak nebylo zcela jasné, co se to s ním děje. Ve skutečnosti částečně unikl z kliby Imperius, kterou byl ovládaný, a pokusil se říct pravdu o svém synovi profesorovi Brumbálovi. Když však Harry běžel pro pomoc, Skrk junior se o otce postaral. Zabil ho, jeho tělo přeměnil a ukryl. Popletal však nedůvěřoval nebezpečí, které Skrkův stav naznačoval, a celou situaci zametl pod koberec. Zdá se, že už tuto dobu se začala projevovat jeho paranoia, kterou trpěl především v následujícím roce. Obvinil madame Maxim, že Skrka zabila, dost možná proto, že věděl o jím napůl obřím původu. O křížencích spousta kouzelníků neměla valné mínění. A tak jediným výsledkem bylo, že se Percy dostal do problému tím, jelikož nepoznal, že s jeho šéfem není něco v pořádku. A také to, že Popletal nahradil Skrka v pozici rozhodčího v turnaji. Své největší selhání kariéry provedl Popletal o několik týdnů později. Jen několik chvil poté, co se Harry objevil s mrtvým tělem Cedrica Diggoryho, se ukázalo, že celému plánu napomáhal Skrk junior, který se celý rok díky mnoholičnému lektvaru vydával za Alastora Moodyho. V ten večer však mladý Skrk předal své svědectví jen Brumbálovi a několika dalším přítomným. Popletal totiž neváhal. Tvrdil, že je ohrožena jeho bezpečnost, a do hradu sebou přivedl Moskomora. Ten se na Skrka okamžitě vrhnul a dal mu polibek. Tím si zajistil, že už nikomu dalšímu nepoví, co bylo jeho cílem, který se z velké části podařilo splnit. Ministr ale odmítal, že by bylo možné, aby Lord Voldemort znovu povstal a že Skrk jednal na jeho příkazy. Považoval ho za vraždícího šílence a ani svědectví profesorů Snape'a a McGonagallové s ním nehnulo. Dokonce vyzdvihli, že použili Veritaserum, tedy lektvar pravdy. Nic z toho ale nestačilo. Harry se ho pokusil přesvědčit tím, že jmenoval smrtijedy, které viděl na hřbitově. Popletal však kontroval, že tato jména mohl číst ve zprávách o procesech s těmito obviněnými, ale propuštěnými smrtijedy. Navíc jeho duševní zdraví zpochybňoval na základě několika článků, které napsala Rita Holoubková. Brumbál okamžitě na ministra naléhal, aby začal jednat a snažil se postup pána zla brzdit hned v počátcích. Chtěl ho přesvědčit, ať zbaví Azkaban Moskomoru, kteří se jistě k pánovi zla připojí. Nemohou přece hlídat vězně svého budoucího pána. Stejně tak mu doporučil vyslat posly k obrům. Obojí však ministr rozhodně odmítl. Ani to, že Snape přiznal, že on i Karkarov dlouhodobě pociťovali zvýrazňování jejich znamení zla a že je začalo pálit právě v momentě, který popisoval Harry na ministra, neplatilo. Jak řekl profesor Brumbál, Popletala zaslepila jeho láska k úřadu. Měl obrovský strach z toho, čemu by musel čelit. Mohl se stát jedním z nejodvážnějších ministrů kouzel v dějinách, kdyby něco podnikl. On se ale nechal uchlácholit vírou v sama sebe a školu opustil s tím, že si na Brumbálovo působení pořádně posvítí. A zabouchnutím dveří ukončil dobré vztahy s ředitelem školy na poměrně dlouhou dobu. Ministr kouzel se obklopil lidmi, kteří ho utvrzovali v jeho správném jednání. A tak ho každý krok Brumbála, kterým zbrojil proti Lord Voldemortovi, utvrzoval v tom, že se snaží získat moc a z vedoucí pozice ho vyšoupnout. Trnem v oku mu byl i Harry. Jeho a vlastně i Brumbálovu pověst se snažil ve spolupráci s denním věžcem co nejvíce očernit. Tomu chtěla na pomoci i budoucí profesorka obrany proti černé magii, takže vyslala dva Moskomory do Kvikálkova, kde napadli Harryho a jeho bratrance Dudleyho. Za kouzlení předmudly měl být Harry vyloučen, naštěstí tomu ale zabránilo disciplinární řízení a hlasování starostolce. Obhajoba Albuse Brumbála společně se svědectvím Arabily Figové stačily na to, aby většina členů, samozřejmě bez Popletala nebo Umbridgeové, zvedli ruku pro nevinu. Tím však Popletalova kampaň na zničení Harryho a Brumbála nekončila. Kromě neustálého očerňování jeho pověsti pomocí médií se rozhodl využít i svých zaměstnanců. Percyho Weasley ho povýšil, čímž chtěl získat špeha u jedné z rodin, která byla nejblíže Brumbálovi a řádu. Percy však pohádce rodinu opustil a na dlouhou dobu přerušil kontakty. Druhá zbraň však vystřelila přesně. Dobra Davis dosadil svou náměstkyni Dolores Umbridgeovou, která měla zastat funkci učitele obrany proti černé magii. Její přístup a výukové metody však neměly velkou popularitu. De facto zakázala studentům učit si jakékoliv ochranná kouzla a protikletby.
Popletal byl totiž přesvědčen, že Brumbal hodlá ze svých studentů budovat armádu. Za účelem studia zmiňovaných kleveb tak měla vzniknout organizace později zvaná jako Brumbálova armáda. Tu založili studenti společným podpisem dokumentu u prasečí hlavy v Prasinkách. To se však Umbridgeové doneslo a tak díky ministerskému výnosu okamžitě rozpustila veškeré kroužky, sportovní týmy a organizace studentů. Pokud studenti nějakou takovou akci chtěli vytvořit, museli požádat přímo ji. Popletal díky výnosům postupně rozšiřoval vliv Umbridgeové a tím i ten svůj. Zavedl funkci vrchní vyšetřovatelky, která měla možnost provádět inspekci u ostatních profesorů a rozhodovat o jejich odvolání. I přes všemožné zákazy a výnosy se BA držela v činnosti, tedy až do zrady Mariety Edgecombové, která se pokusila vše o hodinách v komnatě nejvyšší potřeby prozradit. Díky kletbě, která zohyzdí obličej každého nápisem Braskač, tedy každého, kdo podepsal zakládající listinu a tajemství vyzradí, však nestačila Marieta říci vše, a tak po pochytání členů došlo i ke schůzce s profesorem Brumbálem v jeho kanceláři. Tam už triumfálně dorazil i Popletal. Po boku Umbridgeové, Dolishe a Kingsleyho Pastorka, který byl však stejně na straně řádu, konfrontovali ředitele Bradavic se skutečnostmi, které zjistili. Brumbál i přes Harryho protesty potvrdil jejich domněnky, že šlo skutečně o jim řízenou skupinu studentů, jinak ale nedovolil, aby se ho kdokoliv ze zmíněných co by jen dotknul. Jednou ranou knockoutoval všechny kromě Harryho a opustil hrad. To vše ale pochopitelně Popletala jen utvrdilo v jeho představě a Bradavice zůstaly na pospas hrůzovládě Dolores Umbridgeové. Z Brumbála se rázem stal hledaný zločinec. Ani další události toho roku ministra nehodlali vyvést míry. Hromadný útěk z Azkabanu, před kterým ho na konci loňského školního roku Brumbál nepřímo varoval, označil za akci, kterou zajišťoval Sirius Black, dodnes hledaný zločinec a také jediný, kdo na vlastní pěst utekl. Díky ignoraci všech varování navíc dovolil pánovi zla navázat spojení s Obry, kde nepomohla ani intervence Hagrida a Madame Maxim. Umožnil mu najít spoustu dalších stoupenců v řadách kouzelníků a také přímo na ministerstvu. Nezanedbatelný byl rovněž vliv Luciuse Malfoye. Ten s ministrem dokázal mistrně manipulovat a umožnit tak několik akcí, které směřovaly k získání věštby na odboru záhad. Fénixův řád dokonce zvažoval, zda v tomto období nebyl Cornelius pod vlivem kletby Imperius. Brumbál to však podle svých slov téměř jistě vyloučil. Popletal byl zahleděný do své funkce a opilý mocí, kterou mu dávala. Proto pro něj muselo být vystřízlivění velmi kruté. Po bitvě na odboru záhad dorazil do vstupní haly, kde on i mnoho dalších pracovníků ministerstva zahlédlo po mnoha letech znova Lorda Voldemorta. V tento moment také skončila kariéra ministra kouzel Corneliuse Popletala. Do 14 dnů musel úřad ministra opustit, jak sám říkal, na ničem jiném se v jeho kariéře kouzelnická veřejnost tak jednoznačně neshodla. Díky jeho poslednímu roku v úřadu nebylo ministerstvo připraveno na otevřenou válku, ke které smrti jediný rozdíl od ministerstva připraveni byli. Za necelý rok bylo ministerstvo pod nadvládou pána zla a jestli na něm Popletal zůstal i poté, vlastně ani nevíme. Celkově o jeho životě po opuštění ministerského křesla není mnoho známo. Jako spousta dalších kouzelníků a kouzelných tvorů se zúčastnil pohřbu Albuse Brumbála. Nejspíše se pak uklidil do ústraní a zpytoval svědomí, které dost pravděpodobně bylo ještě na dlouhou dobu po opuštění funkce otřeseno. Otázkou je, zda Cornelius Popletal byl skutečně tím nejhorším ministrem kouzel v dějinách. Podle toho, co jsme si řekli, je zjevné, že velmi napomohl tomu, aby se Lord Voldemort tak snadno dostal k moci. Celý rok ignoroval všechny náznaky, které mu měly říct, že se skutečně vrátil. Je ale dost pravděpodobné, že některý z jeho předchůdců mohl být ještě krutější. Samozřejmě nějaké informace o nich máme, ale rozhodně ne tak komplexní jako právě o něm, jelikož jeho funkční období máme prostě dobře zmapováno. To, jestli ho budete brát jako toho nejhoršího ministra všech dob, mi můžete rozhodně napsat dolů do komentářů. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, případně odběr. A já budu jedině rád, když se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. We'll be right back.